Čau, zdraví vás Trade Hunter. Dneska otestuju hodně zajímavý bike, protože tohle je 29 i 27 zároveň. Vzadu to má totiž menší kolo, vepředu to má větší kolo a dneska vám ukážu, jak se na něčem takovým jezdí. Takové kombinaci kol se říká mulet a můžete ji velice často potkat u závodníků ve sjezdu nebo v enduru. Rock Machine měl teď ale koule na to, něco takového nasadit i do běžného prodeje. Nabízí to u všech variant svého Blizzardu určeného na enduro s těmi vyššími zdvihy a já tady mám prostřední z těch tří modelů, které v nabídce jsou, a to tento červený za 84 000 korun. Pak je tam ještě jeden za 60 a dále více vybavený závodní za 100. No a radši hnedka takhle z kraje na ferovku připomenu, že Rock Machine se stalo ním mým sponzorem, takže tahle recenze tím může být teoreticky ovlivněná, ale slibuju, že se budu snažit být objektivní a nezdráhám se ani kritizovat. A teď už se se mnou pojďte svést. Teď, co budu říkat, to nebudou zdaleka jenom nějaké první dojmy, tohle kolo už mám k dispozici díl. Ta testovačka se teď přes zimu u mě mohla zdržet už skoro 2 měsíce, takže jsem jezdil za sucha, za mokra. A teď to budou takové zhrnuté dojmy, nicméně je to enduro bike, kolo do trošku většího terénu, takže jsem rovnou zajel na svůj oblíbený trailík, který uznáte i z jiných testů, a uvidíme, co to tady udělá. Dneska je to takový zmrzlý, takže by to nemuselo tolik vlátit. No, je toho ledu ještě docela dost. Hop. Tohle je takový mrzný, řádivý, v podstatě bajpáková záležitost, takže tomu dáme i trochu řádivější lajničku. No a jeďka hupe z dolu. Hop. Trošku mám z těch dřev strach, aby to neklouzalo, ale dobrý. A tady je to teda takový led. Topca. Dokola. Ale dodává neuvěřitelně takové jistoty. Přitom zůstává hravý. Ale je fakt, že tady to klouže jak svině. Tak radši opatrnějc. Hele, ale tady máme hliněný korítko. Super. Na povrchu, hned to drží pocitově líp. Když ten trail valí takhle z kopce dolů, tak se tomu kolu chce dopředu. Je takový dobře vodivý, přitom hravý. Tak, paráda. No a když přijde kopec, tak to už je trošku takový horší, přeci jenom ta geometrie a všechno je tady přizpůsobeno spíš té jízdě dolů, ale samozřejmě se s tím dá takhle lidi něco vyšlápnout. Wow, no to už je. Ale když se klouže, tak krásná kontrola nad prokluzováním toho zadního kola. Přední zůstalo hryzlý, takže v pořádku. Zábavná jízda to je. Tak a šup, otužovat se do potoka. Tak ne, no. Takhle při běžné jízdě na rovinatým trailu je to kolo v podstatě jako univerzální, jo. Ono
No to není sjezdák, jo, takže prostě šlape se na tom dobře, pose se na tom takovej střímenější, ale je fakt, že třeba ten můj Blizzard TRL, který je 29, vyloženě trailová, tak té se chce dopředu přeci jenom zatím šlápnutím trochu víc, ale že by to bylo nějak extrémně líný tohle, to se mě zase jako nezdá. No prostě enduro bike. Tady to kolo přední hodně trčí dopředu. Jo, je tady docela skloněná hlava, takže při manipulaci ve velmi pomalých rychlostech to trochu tahá ty řídítka, ale jinak se na tom jede úplně v pohodě. Ovladatelnost na jistotu a i takovýhle běžný projížďky krajinou jsou na tom příjemný. Jo, tady je to jeden ušmidlanej let. To ježišmarja, to klouž jak smíňa tady. Dobrý. Bych si měl vzít spíš brusle příště. Když se pak ale do cesty postaví takovýhle pořádný kopec, tak už to pochopitelně zas až tak moc příjemný není. Ostatně to asi není na žádném kole, ale tady prostě to, co je při sjezdu výhodou, je při výjezdu trochu nevýhodou, jo. No, co je tady trošku taky blbý, že na té vidlici nejde nastavit úplně plný lok. Dá se to akorát, jo, přitáhnout komprese, takže to úplně zcela nestuhne. Naštěstí u toho pružinového tlumiče to nastavit jde, ten se úplně zablokuje. A pak tady máme ještě páčku na možnosti, jo, otevření a ještě taky možnosti nastavení režimu trail, kdy to trochu stuhne, ale pořád to houpe. No a co se týče převodů, tak těch je tady dost, vzadu 51 zubů, vepředu 32, takže jestli to máte v nohách, kolo vám rozhodně nebude bránit v tom, abyste vyjeli cokoliv. Jinak mě na tomhle kole baví, jak ochotně jde do bunnyhopu, nebo jak se dá na něm krásně blbnout, jo, co se týče nějakých manuálů, výlí a podobných blbinek. No jo, no, 27 vzadu, tak to jde pak samo. No a teď už zastávka a pojďme se blíž podívat, na čem že to vlastně jedu. Je to celoodpružený bike postavený na hliníkovém rámu, který vzadu poskytuje zdvih 160 mm a to prostřednictvím pružinového tlumiče DVO JTX. Vidlice má zdvih také 160 mm a rovněž pochází od DVO, je to model Onyx SCD2. Rávky dodalo VTB, jsou to 29 mm široká STčka, vzadu o průměru 27,5 palce a vepředu 29. Pláště jsou také od VTB, vepředu osvědčený drapák Vigilante šíře 2,5 palce s měkčí směsí a vzadu je pak jezdivější Trailboss v tvrdším provedení a s šířkou 2,6 palce. Náboje jsou ze sady Shimano SLX, stejně tak čtyřpístkové brzdy s kotoučí o průměru 180 mm. Řazení obstarává nová sada Shimano Deores 12 pastorky a rozsahem 10 až 51 zubů. Sedlo je tady od VTB a je na sedlovce s nadstandardním zdvihem 170 mm. Ta výbava tohle kola mi přijde vyrovnaná, dobře dimenzovaná na zaměření toho kola a hlavně je mi sympatický, že jsou tady dobře osazené i ty věci, které nejsou moc vidět. To je jako častý prohřešek výrobců kol a Rock Machine v tomhle nebýval výjimkou, že dobře nasadí třeba přehazku, protože na to se zákazníci hodně jako zaměřujou, aby tam svítilo nějaké to XTčko a podobně, a pak ošidí třeba náboje a brzdy. Tady je to paradoxně naopak. Jo. Tady máme řazení Deore, jo, sada Deore. Je fakt, že tato nové Deore, jo, ať už 11 rychlostní nebo 12 rychlostní, jako v tomhle případě, to se fakt povedlo. Jo, není náhodou, že je to teďka jako na řadě kol a kdyby Shimano stíhalo vyrábět, tak věřím, že to bude ještě na více modelech kol, protože to se fakt povedlo a i když je to jenom Deorko, tak to funguje opravdu skvěle a má to skvělé vlastnosti. No a k tomu Deorku by vlastně Rock Machine mohl říct, hele, tak to osadíme komplet do Deorka, ale ne. Tady máme paradoxně, jo, lepší náboje SLX, stejně tak brzdy SLX. A u těch brzd, jo, tam jsou i kvalitnější desky, sintrované, jo, stejně tak kotouče kvalitnější. Ne jako, jo, že by se tady šetřilo prostě jenom na tom, co není vidět, aby se jako, jo, nějaká kačka prostě ušetřila. Takže
To je mi hrozně sympatický, konečně takhle to má být prostě, jo. Jediný co snad, tak já nevím, ty rávky, jo. Když by se s tím letím řádilo trošku víc jako v bikeparku a dávalo se tomu víc ohulit, tak ty STčka mají své limity. Takže pro takové jako agresivnější ježdění bych možná doporučil, jo, tam dát třeba od VTBčka ty komy nebo prostě nějaké opravdu, jo, třeba sjezdové rávky, ale i ty STčka ledacos vydrží. Na té konfiguraci mě jinak zarazilo to, že vzadu máme větší gumu než vepředu, co se týče šířky. Jo, tady ta 2.6, to je opravdu jako unikát, protože dneska se dávají, že jo, dozadu uší gumy než dopředu. Má to svý opodstatnění, vepředu potřebujeme hlavně vést, že jo, tu stopu, vzadu už se to hlavně veze, takže tady vzniká potom zbytečný jako, jo, to tření, respektive jo, ten odpor je tady zbytečně velký, ještě to kolo je zatížený, takže se proto dělají ty uší. No, tady si myslím, že je to ani ne tak z hlediska jízdních vlastností, ale spíš z psychologického hlediska. Ten mulet, když se na ně takhle člověk podívá, jo, vypadá jakž takž normálně právě díky tomu, že vzadu je taková robustnější guma a tak ono to tak připomíná motokrosovou motorku a člověk si řekne, jako je to trošku zvláštní, ale je to takový dobrý agresivní kolo. Teď si představte, že by tam bylo vzadu takové normálně, já nevím, nějaká 2.3, 2.4 guma, jo. Tak to kolečko bude takové menší a myslím si, že by to řadu zákazníků mohlo odradit, takže tady se Rock Machine přece jenom pustil do nějaké psychologické hry. Jo, podezírám je z toho, protože opravdu důvod dávat sem 2.6 gumu, když je vepředu 2.5, moc jako jinak není. Samozřejmě, ono to ledacos pobere, že jo, krásně to drží a tak, ale kdybych to kolo měl natrvalo, tak bych se asi vůbec nebál sem dát právě nějakou tu 2.4, ať to vypadá, jak to vypadá. Ono by to potom mohlo získat trošku jako na jezdivosti a trošku by to jako mohlo jít dravěji dopředu za tím šlápnutím. Jo. Jinak ale fakt dobře vybavené kolo a jo, krásně vyvážená výbava. Co se týče nějakých detailů, je to prostě pořád blizárd a musím si tady trochu rýpnout. U kola tohohle zaměření bych totiž ocenil už z výroby nějakou ochranu spodní rámovky, ať tam pak sám nemusím dolepovat fólii. Také výstupy lanek by si zasloužily pryžové přechodky, aby se bovdeny neodíraly. Díry na košík by se pak hodily trochu níž, ať se sem vejde větší bidony v případě, že je tlumič s expanskou. A tyhle díry na úchyt bovdenů pro lockout tlumiče by tu nemusely být vůbec. Jsou to sice jenom takové kosmetické detaily, ale schválně si do nich rýpnu zas, protože Rock Machine tenhle ten rám už nabízí pár let a mohl to tak jako trošku doladit, že jo, tady tyhle ty drobnosti. No tak jako, není to tam, každopádně funguje to jinak celkově v pohodě. A co třeba teďka oceňuju, že se na tenhle ten rám v pohodě vejde, jo, ta sedlovka s vyšším zdvihem. Těch 170 mm, to je úplně super a jako oproti tomu standardu, což je teďka těch 150 mm, jsou to sice jenom 2 cm, ale ono to pak udělá fakt hodně moc. A jakmile si na to zvyknete, tak ta 150 už vám přijde strašně malá a je super, jak toho prostoru vlastně, jo, mezi váma a kolem tady jako přibyde. Tak to rozhodně chválím a taky za pochvalu stojí, že třeba je tady ve standardní výbavě už takhle osazené vodítko řetězu. Ale pojďme ještě jezdit. Teď tady mám takovej pěkný lesní trailík, mírně z kopce. Tak si ukážem, jak to jede. No, pěkný trailík to byl. Když to lesáci takhle rozvrtali technikou. Kurník šopa. To fakt naštve. Nicméně je to celé zmrzlé. Tak si tady na tom rozrytý můžeme aspoň říct, jak funguje odpružení. Protože je to teď tady hodně hrbatý. A to je jako dobrý. Vidlice dělá svou práci. Trošku mi tam chybí detailnější nastavení. Ale aspoň je to jednoduchý. Jo, teď jsem byl zmrzaný tou Diamondkou z loňska. No ale vzadu ta pružina, to je prostě super. Předloni jsem pružinu jezdil a teď tady po tom testování se mi po ní zase trochu jako zastesklo. No teda, ty podmínky jsou dneska takový všelijaký, chvilku bláto, chvilku led. Jako něco ukazovat tady se moc nedá, teď je to zase rozlitý. Víte co, já vám pustím video ze září. To jsem měl možnost si tenhle bike poprvé otestovat.
rámci testovací akce. Nebude to sice konkrétně tenhle, ale ten ve vyšším osazení, nicméně ze stejnou geometrií. A vy si teď můžete podívat, jak jsem na něm řádil na Pekláku. Jsem v bikeparku Peklák a dáme si drtikol. Extrémní trať pro experty tady píšou. Každopádně to bude trať, kde tohle kolo dostane to, co potřebuje, tedy pořádný terén. Hop, šup do kořenů. No a teď tady začne taková sjezdová magořina. Pořádně velký kořenový dropy, wallride a šup zase do šutrů. A tady je to kolo opravdu jako doma. Krásně to pobírá. No, to vás nechá jet. Drop. Pá, krásně pobraný. No, odpouští to i chyby. Takže tohleto kolo si nechá takhle naložit pořádně. 29 vám vede stopu a zadek to všecko snese. Tady ještě spodní část trailu s trošku takovými jako rychlejšími zatáčkami. Krásně se nechá vodit to kolo. Je fakt, že jsem si na něj musel tady chvilku zvykat. Nejdřív jsem jezdil na svém kole, to znamená plné 29, tak jsem si až půjčil tady toho muleta. A je fakt, že je tady lehce, jo, trošku jiná ta práce s rovnováhou. Chvilku mi trvalo, než jsem si zvykl, že to kolo vzadu je trošku menší. Ale jo, krásně to pobírá všecko. Nádhera. Tak dáme si skok. Úplně paráda, na jistotu i takovýto náročnější terén. Pojďme se teď blíž podívat na tenhle rám. Je to pořád ten stejný koncept, který už u Blizzardu vydáme několik let, tedy tlumič pod horní rámovkou a vzadu pevný trojúhelník uchycený na čtyřech čepech. Je to osvědčené, tuhé a spolehlivé. Rock Machine říká, že na tenhle rám ještě neměl ani jednu reklamaci, co se týče prasknutí, a právě proto se ho tak dlouho drží. Je to prostě robustní pevný držák, který jen tak něco nezničí. Nicméně vychází z geometrie trailových kol teďka už, jo, co bylo v posledních letech, takovej standard. Nicméně teď aktuální trend je přeci jenom ty kola, jo, co se týče rámu, trochu snižovat a prodlužovat. Tak tohle zůstává ještě u takové té trailové klasiky. Jenomže tady nám do toho výrazně promlouvá fakt, že máme vepředu větší kolo. To znamená, že se nám ten rám vlastně celý tak jakoby nahne dozadu. A i když ten rám je stejný jako u loňského kola se 27 palcovými koly, tak tady máme geometrii výrazně odlišnou. Já jsem si to naplno uvědomil, až když jsem si hledal podklady pro tenhle test na webu výrobce. Našel jsem si tabulku s geometrií a koukám, tam úhel hlavy 66 stupňů a říkám, to není možný. Jezdil jsem na tom a to není 66 stupňů, to je pocitově daleko míň. Takže jsem si to přeměřil a zjistil, že ve skutečnosti je to nějakých plus minus 64 stupňů. Tak jsem koukal do té tabulky geometrie dál a zjistil, že ten, jo, co jim tam spravuje ten web, asi jenom skopíroval tabulku z loňska a moc se nad tím nezamýšlel, takže tam měli chybu. Já jsem je na to upozornil a věřím, že teď už to budou mít opraveno. Každopádně ta geometrie se nám výrazně proměnila oproti loňskému modelu právě díky tomu, že tady máme vepředu větší kolo a celé se to nahlo dozadu. Takže teď vlastně ten úhel hlavy nám sleduje ty moderní trendy, opravdu 64 stupňů takhle na enduro bike určený na jízdu z kopce, to je naprostý ideál. Nicméně se nám tím nahla i trošku sedlovka, takže tady máme teďka podle mého měření zhruba 72 stupňů. Jo, to zase vysvětluje to, proč se na tom třeba až ne tak, já nevím, příjemně nebo efektivně šlape oproti třeba modelu TRL, na který jsem zvyklý, který má tu sedlovku přeci jenom trošku kolmější, a když se šlápne, jo, tak ta energie za tím pedálem jde pocitově trošku líp než u tohoto modelu. Samozřejmě, jak se to celé nahlo dozadu, tak se nám vlastně ovlivní i rozměr reach, protože ten se měří od horizontální základny, jo, vodorovné s povrchem, takže tady se nám to o pár milimetříků zase ještě zkrátilo ten rám. A mohlo by se zdát, že teď bude jako extrémně krátký, ale to zase jako ne. Jo, on je krátký třeba v porovnání s těmi aktuálně moderními koly, těmi prodlouženými, ale jinak, i když jo, je to takhle nahnuté a o pár milimetříku zase ještě kratší, tak je to pořád takový průměrný trailový bike. Je ale rozhodně zajímavé, jak dokáže velice výrazně proměnit tu geometrii to, když máme mulet a vepředu větší kolo.
Vepředu teda máme větší kolo, ale vzadu menší, a to znamená, že tady krásně krátká také zadní stavba, konkrétně jenom 425 mm. A to je právě ten důvod, proč to kolo jde tak snadno do bunny hopu a proč je to tak hravý a proč tím krásně projedeme i hodně utaženou klopenou zatáčku a baví nás to. Opravdu ta kombinace se fakt ukazuje jako logická a už se nedivím tomu, proč to ti sjezdáci a enduráci tak jako rádi nasazují. Jo? Vepředu vás to provede velkou rychlostí, rozbitým terénem, vzadu vám to umožňuje tu větší obratnost a mršnost. Samozřejmě, být vzadu 29-palcový kolo, tak ještě daleko víc získáte jistoty při vyšších rychlostech v tom rozdrbaném terénu a tak, ale ta mršnost se přeci jenom trošičku ztrátí. Já jsem si to uvědomil, když jsem třeba testoval na podzim ten model Enduro od Specialized, tak tam přeci jenom ta pocitová jistota na tom kole byla ještě jako větší, i když člověk jel úplně jako cokoliv, tak prostě se cítil velice bezpečně za tím řidítkama. Tady je to přeci jenom trošku vrtošivější, ale je to jako taková větší sranda. Strašně mě to na tom kole baví. A co se týče toho pocitu nějaké té jistoty na tom kole, tak třeba u toho Endura byl extrémně nízko střed a to taky přispívá, jo, když se těžištěm dostanete dolů k tomu, že se na tom cítíte jako bezpečnějc a že si jako troufnete víc. Tady je přeci jenom střed trošku vejš, ještě jak se to zvedlo vepředu, tak bych si jako představoval, aby to šlo o trošku níž, nicméně není to žádný extrém, trošku se to dá poladit tím, že to jde tak jako optimální dosahu a rozhodně to není kolo, jako který by byla nějaká jako koza vysoká, to jako rozhodně ne, ale fakt, že jako k tomu ideálu bych si třeba představil trošku ten střed níž, ale celkově je to kolo neuvěřitelně zábavný. Myslím, že s tím videem už budu dost dlouhej, takže na tomhle místě si dáme i takovej nějaký závěrečný verdikt. Malet se mi zdá jako dobrý nápad, i když to vypadá divně možná, tak to není vůbec marný a docela fandím Rock Machine v tom, že se do toho pustil. Ono totiž, jako by se mohlo zdát, že třeba šel do toho z nějakého marketingového hlediska, že je to něčím zajímavý a že se to díky tomu bude prodávat jako o něco líp. Já si myslím, že to je naopak, že se toho lidi naopak leknou a že se to bude prodávat hůř, ale opravdu není čeho se bát, dává to smysl. A je to hodně zajímavý. Je to každopádně kolo docela unikátní na trhu, protože tady tuhletu konfiguraci málo kdo nabízí. Je mi sympatické to, že kromě toho, že to teda jako má tu maletovou konfiguraci, co se týče velikosti kol, že tady rovnou i ten pružinový tlumič a že v podstatě v celé té řadě tady těch maletových blizzardů je to takhle koncipováno. Jo? Hrozně se mi líbí ten základní model za těch 59 tisíc něco. Jo? Tam máte opět malet vepředu, větší kolo vzadu, menší, máte tam ten pružinový tlumič, podvozek vlastně kompletně od DVO opět, Shimano Deore, i dobrý brzdy a za ty peníze mě to přijde opravdu jako super stupenka do světa endura nebo bikeparkového ježdění. Tady tohleto už je trošku líp vybavený za těch 84, myslím si, že cena odpovídající, no a pak je tam za 100 ta závodní mašina. Ta je sice zase na hliníkovém rámu pořád tom jako stejném, ale s osazením tím nejlepším, tam je nějaký XTčko, nejvyšší řada odpružení od DVO a tak. Jo. Takže Rock Machine říkal, že chtěl prostě udělat odolnou, robustní enduro závodní mašinu, která prostě snese všecko, tak to tak poskládal a i to vlastně dává smysl. Zaměření toho kola je jasný, je to na zábavnou jízdu směrem z kopca dolů a pokud jako máte ambice jezdit spíš nějaké ty trailové výlety v nějakém terénu, kde je to nahoru dolů, tak je lepší zvolit ten univerzální model TRL, v případě lehkého terénu tak ten Blizzard XCM. To pojede samozřejmě daleko svižněji, když šlápnete do kopců, to pojede rychlejc, ale tohle to vám jako vykouzlí neuvěřitelný úsměvy zase jako cestou dolů. Jo? Takže všechno je to o hledání nějakého toho ideálu podle toho, co jezdíte. Kolo je to nesmírně zajímavý, jestli bude někde příležitost toho zkusit, tak rozhodně neváhejte a nebojte se maletů, je to fajn. To bude asi všecko, já se teda loučím a zase někdy. Čau.